Čau, tady tady ke Michal, vítám vás u 56. dílu mojí nekonečné série a jak jste ještě poznali z názvu videa, tak dneska půjdeme stavět kravín. Protože už jste mi hodněkrát psali, že máme ty zvířata, což je tady neúprostné, že to tady mám hodně hezký, ale že ty zvířata to tady kazí, takže dneska půjdeme postavit kravín teda už a budu to dělat podle toho, podle té fotky na čertku, co jsem měl, co jsem dával na Facebook, na své facebookové stránky. Jinak pokud by někdo o nich nevěděl a náhodou neviděl informačku, tak je vždycky dávám do popisku každého videa. Takže se můžete podívat dívat na ten odkaz, je tam teda ten screen, já ten papír mám tady přímo před sebou, takže já ho tady vidím. Takže můžeme jít asi na to. Jinak dneska máme 28. ledna. Půl pátý odpoledne, takže je teda středa a já tam mám teďka čas chvilku na natáčení, jsem se řekl, že zase něco natočím. Jaj! Ten šmejt, pojď sem, pojď! Hezky jsem se ho vyndal. Je obtížnost. Já jsem hrál malinko za kameru a myslel jsem, že jsem si přepnul písku. Koukám, že je přepnul, je to dobrý. Takže... Já si jdu pro... Já malinko zaslabím tu hudbu. No je to slabená, tak zaslabím malinko ještě tady to. To je lepší. Jinak ten strom jste mi hodně chválili. Hodně jste mi ten strom chválili, tak za to jsem rád. Takže... Já si teďka jdu. A co budu potřebovat? Takže to je 20x17. No. To bude velký, takže už samozřejmě ty základní krávy to tam bude, tak já si vezmu. Klasicky. Takhle. A tady odsaď. To budu potřebovat víc. Je přece jenom to je hlavnější stavební materiál než ta bříza, ten smrk. A sklo budu potřebovat. Sklo, jenomže to mám myslím doma. To jsem právě včera ještě, když jsem dotočil ten díl, když jsme stavili ten strom, to jsem dotočil někde kolem 9:30, tak jsem ještě měl hodinku času, než jsem šel do školy, tak jsem ještě byl za tu hodinu těžit písek. Nechal jsem to přepálit, když jsem byl ve škole, tak jsem to nechal tamhle přepalovat a... Je toho tolik večery. Já se vezmu takhle zatím, však se sem ještě kdekoliv můžu vrátit. Perly. Mám poslední tři. Čili se ještě vezmu tady takhle pro jistotu, takže ty tři mě určitě stačí nebylo. Šípy mám, luk mám, kdyby mě tam něco obtěžovalo. A tady si pamatuju, že byl někde creeper, ne? Nebo to někde creeper? Nebo už je spawnu? Já ještě tady někde byl creeper. To si pamatuju. Tady někde byl creeper. Tady nikdo není, čili uvidíme, kolik jich tam bude. A já jsem se ještě jednu věc zapomněl. Já ty zvířata nebudu mít tak přesunout. A matro jsem si nevzal, pisty jsem si nevzal. To jsem si ještě nevzal. Redstone, tyjo. Jo, to zapojování budu dělat v příštím díle, ale stejně budu potřeba pisty. Na postavení klidně zapojení můžu udělat v příštím díle. Ale budu potřeba ty písně aspoň. Plotky nějaký bych myslím měl mít. A ty písně. Takže ještě se vrátíme. Takže... Brně, to mě bude stačit. Takže se jmenuje. Oakfence, a jo, vlastně něčeho hledám, smyčky jsou barvý ploty. Pistony jsou tu. Nejsou. Tak tu. To jsou repeatry, když si můžu rovnou vzít. Klidně si tady takhle vezmu. A co se ještě brát nebudu. Říkám, zapojování budu dělat v příštím díle. Třeba pistny. Kde by mohly být pistny, sakra? Mám vůbec já nějaký pistny? Tady nic není. Ne. Tady je dřevo, led, mesa. Nic. Stonebrick, tady to určitě nebude v šutrech. Možná tady, není. Iglon dole, sníka nahoře, nic.
Já nemám žádný pisty. Mám něco tady? 6. No víš, lidi, tak já si zkusím, já tady chvilku počkám, udělám si tady, počkám si tady, zatím se půjdu na večeřet a počkám si tady u slime farmy a ono se tady snad něco potom časem naspawnuje, takže za chvilku jsem tu. Tak jo, jsem zpátky, rovnou se mi tam byl i trošku ty slimy zabít, takže mám 30 slime ballů a vracím se ještě pro tamty, protože jich budu potřeba podle mě víc než 30. Takže se tam ještě vrátím, dolů pro těch 6 nebo kolik jich tam je. A teď se vrhneme na stavbu. Ta slime farma je docela efektivní, ty jo. 6, trefil jsem se, čili máme 630 slime ballů, snad jedna. Tak. Asi tady nějakou odložím jeden stack, že budu potřeba ještě železo a redstone. Čili to si vezmu tady to. Jo, redstone je tady. Tak to. A jdem si udělat ty pisty. Čili to je. Hop, hop. Jsem si tam mal šutru. A pro zatím nebudu potřeba poty. A ještě tady takhle vezmu jeden stack pro jistotu. To je. Hop. Hop, teď se nejsem jistý, já myslím, že takhle. A hop. Tak, enter, možná enter, cvak, cvak, udělám, co to půjde. ...29. To mě stačit rozhodně nebude, tak si propočítávám. Jich 20... Kdyby to rozhodně stačí, nebo ještě zde ještě vezmu stack jeden. Šutru. Obnovíme stack. Vezmu si ještě nějaký dřevo, to klidně můžu potřebovat břízu, to mě nevadí. Nebudu zatím potřebovat sklo. Obral jsem si toho zbytečně moc. Tak to. A... Železo ještě. Teď děláme ten jeden a zbavím toho jednoho smrku. 36 to je přesně. Přesně to takhle vyšlo nádherně. Sklo. Klidím zbytečnosti, co teďka třeba nebude, že to je shooter. Z tohohle si rovnou udělám takhle, hop. Hop, máme sticky pisny. A teď tomu prozatím taky potřebovat nebudu. A jdeme nahoru, postavit to. Ach jo, ještě jednu věc jsem zapomněl. A dobrý místo naštěstí mám, čili... Jídlo dole, čili budu pod... Čili se takhle vezmu nějaký vít. A nějaký mrkve, ať ty zvířata můžu přesunout, ale teďka jich hodně pozabijím. Možná vyzabijím všechny prasata, ty prasata celkem nepotřebuju a chci mi to jenom krádet. A jdu se vyspat. Paráda, přesně před vchod. Já jsem jednu peru zahodil. Asi jsem se měl skočit do Enderman farmy, kurník fix. Ještě toho tam moc nemám. No spíš už toho tam moc nemám, těch per. Čili já se tady vyskočím. Kolik bych tady ještě? Moc ne. To je problém, já bych tam měl vlastně vyskočit a skočím za kameru. Jak se vždycky s tím mám naspawnovat? O, tady nebudeš. Paráda. K.O. Totálně K.O. A chci nahoru, díky. Prosím. A on mě dropnul luk. Od nejskeleton, ale já jsem chtěl vlastně k těm zvířatům, tak půjdu tu na rozhlednu. Ke zvířatům postavit cestu, když já ty zvířata možná přesunu. Já nevím, jestli chci mít tady pod tím kopcem, tenkrát bylo jenom taková nějaká euforie krátkodobá a už se mi tady moc pod tím kopcem nelíbí. Nevím, jestli tady chci mít. Nevím, ale rozhodně jich tady teďka hodně pozabijím. Slepice, proč tam je slepice? No nic, tak jdem na to. Umři, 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 umři.
Já se ho namnožím, čiže tady chci mít od každého dvě. Umři, jo, to bude jídla. Tyjo, kolik vás tady je, slepičáci. Schválně to někdo počítejte, ale nemůžu ani zabít. Výborně. Dobře, tady tyhle jsem se tady namnožil. Tady toho je. Tyhle, ten meč je fakt epický, ty vodě. Příští díle možná se půjdeme těžit, jo, tak předesílám dopředu. Já to nemůžu ani sbírat, jak mám plno. A jo, jen tu mrkev, já mrkev nepotřebuju. Vejce. Ne, chci luk. Dobrý. Co se pleteš? Ježmarja. Jo, mě to joguje, jak jich tady hodně. Já jsem neviděl přes ten oheň. Já prasata vyzabijím všechny a krávy si tady nechám pár, třeba 5-6 kráv si tady nechám. Čili ty jsi prase, ty půjdeš rovnou. Taky. Na slepice budu dělat farmu později, to chci mít automatičtější, to nebude takhle. Umři. Aha. Dobře, tak jsem vyzabíjel všechno. Tak si sem něco natáhnu, tady toho je dost na těch planinách. Tyjo, tady toho je! To dám na Facebook, ten screen. Ne, já tady mám i branku, já jsem na ní úplně zapomněl, jak počkat. Tohle není dobrý, tohle nepotřebuju. To nechci. Co jsem to zase sebral. Aha, ono toho tady je fakt hodně. Pochopil jsem. Vyzbírám, co můžu. A tady možná udělám čistku na to. Že by mě to muselo respawnout, to fakt nemusí. Jo, tady toho fakt je hodně. Tohle nepotřebuju, to mě je na prd. Ty mrkve jsem zrovna sebrat nechtěl. Co ještě nepotřebuju teďka pro zatím? Tady to. Vyzbírám prasečí maso. Schválně, kolik toho potom celkově bude. No, co ještě potřebuju? Já tady udělám tu čistku. Hop. Tak, tak. Tak, obyčejná mě snad bude stačit a prostě to jsem teďka naházím provizorně do té česty. To mi se to ani nevejde do inventáře. Já i ten masa, panečku. Jo, to už hodně dlouho nebudu teďka muset. Jo, mám zásobu na mrtě dlouho. Když ještě pominu, že tam mám ten chleba a všechno. Tady to vezmu taky, ale mě už to zase nevyjde do inventáře. Tak, tak. Tak, klidně, tak. Ne, tohle si chci nechat. A výborně, zachránili jsme to všechno, snad se nic nerespawnilo. A i kdyby. Mám toho to, že by mě to ani tolik nevadilo. Ještě skočím tady pro tu blbost. Výborně. No, no, ty jo, a ještě s tím ultingem na tom, já to schválně srovnám. Sebe pěkně. Tak, tak. Tak. Tak to, tak to. Tohle může jít jako stranou, no. No, já si myslím, že to nejpadá tak špatně. S tím mílem teďka. Tak, a jíka skopu tady to. Odstraním ty torčky z toho. Ježišmarja. Točku mi dej. No, jasně. Jinak jestli tady ten díl bude trošku delší, jak se na to omlouvám, ale... Prostě ho, tady to byl takový projekt, který už jsem strašně dlouho odkládal. Já i to odkopu, to pak to někam přesunu, jo. To tady mít nepotřebuji. Kolikám to pak bylo jenom tenkrát
takovou vizi, jak by to tady pod tím kopcem mohlo vypadat, ale už se mi ta vize nelíbí. Že já to tady normálně odkopu. A to už je tady taky možná dlouho ty zvířata tady byly. Odkopu to. Tak, pojď. Už nevím, kolik jsem toho tady tenkrát položil těch plotů. Tady kam to tady je snad ještě zprázdním ty zvířata. Nesnad to určitě ještě zprázdním. Je to jen, že to tady je možná ještě díl než ten sklad. Jo, kurňa, to asi tak bude, možná díl než ten sklad. A hned mám potky. Slunce kde? No, to bude na chvilku noc. Takhle OK, tady to někam potom přesunu, tohle se ještě můžu vidět. Tohle tady zatím nechám, to uklidím za kamerou a kam je přesunu. Ale to se mi bude hodit. Na slepičí farmu. A to neseberu? Tohle nechci. Co kašu na toho? Pojď, narodíš se? Ne, narodíš. Dej mi to zpátky, že se může hodit na farmu. Další. Je těch vajec nějak moc. Nezdrhuji nějaký slepice, že by to přežili. Ten masakr můj. Paráda. Já se úplně na rozhlednu, kde to vlhký postavit, ale to se ani udělat. Za kamerou, sakra. Pojď ho, ach jo. Ach jo. Jsem se netrefím, to mě to vždycky dělá problém. To už je tady taky mrtě dlouho, to je snad ještě z toho, když jsem tu rozhlednu stavil. Ten krafták tam dole. No, co jo? Ježišmarja! Že nejde, že tak lepší přeskočit z protože to je... Takhle to nejde, ale kdybych skočil tak, tak to půjde. No nic, že to budu chtít, tady budu chtít mi časem stáje, jak je ta ovce. Kdo tam dlouho, nebo je tam budu časem stáje. Kdyby se to takhle dělo postavit. A jak to možná fakt postavit tady v tom, tady už to mám takový hezky připravený všechno. Přece jenom jsem tam na ty zvířata zvyklý, já tam možná postavím, ale... A jestli tam vešlo, potřebuju to 20×17. Čili nebudu, čili musím hodně šetřit místem, čili to bude... Klidně už tady to bude začínat. Řízu. Typicky na okraje. 1, 2, 3, 4. Vyšší to nepotřebuju a teďka... 20×17. To bylo jak to bylo takhle 20, že určitě to je 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, tu, pocaď. Jo, já nic nemůžu sebrat. Zatím ten matroš naházím takhle sem. Mám bordel v tom inventáři. To rozhodně neplánuju, že to stihnu postavit za dnešek, jako jo. To s tím ani nepočítejte. Ale jako už bude noc, ne? A s ním zapadá slunce, čili se vrátím. Počkej, já se to ještě označím těch... Ten 20. 3. Počkej, to jsou 3, ne? A s ním to bude 3. 4. Tak já bych věděl, snad to tam potom dozadu jde. Ale to ještě tak trošku zabuju do toho kopce. No, se taky nic nestane. Design uvnitř domů mě píšete, abych udělal toho prostě hodně ještě. Rozhodně jednu věc mi myslíte. Série, to bych chtěl aspoň do stovky dělat. Udělat teda, tohle sérii. Pravděpodobně ale i víc. I víc pravděpodobně. Já v podstatě už mám půlku z té stovky za sebou, už je teďka přes 50 dílů a ještě to nemám ani a ještě ani pořádně nemáme. A to se vždycky můžu protávat tím, že třeba jeden díl bude těžící, či tady další číslo pryč. Tak.
Tak, teďka potřebuju 17. Mazekrát 17. Čiže ještě budu muset určitě odkopat tady ty šutry. To je rychlovka. S tím klumpáčem jeho. Pak to nějak zabudu do kopce, hoď. O, to nebude klasická stavba, že to bude prostě... Tak jo. Teďka to 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A ještě je tady místo, paráda. Raz, dva. Nic to nevíde. A teďka vlastně už jenom naproti, ne? No jasně. Akorát tady to ještě musíme malinko naprvo odkopnout. Ještě. To se chci kopat tou lopatou, přece jenom. Teď? Jsem tam? Jsem tam. Ukaž? Jo, paráda. Čili teďka ještě půjde tady. 1, 2, 3, 4. Teďka půjde tady ta část pryč. Celá. Tak a máme to. Takové velikost našeho zvěřince. Teďka jak to je jedno dřevo, že jo? Kaž? Jo, jedno dřevo. Takhle jedna řádek. Ty základní krávy, nebo od kterých to budu rozmnožovat, potom přetahovat do toho, to udělám. Zatím. Potom někde v kopci to udělám třeba, nebo to můžu udělat tady na tu stranu, tady vlastně nic ani nebude. Nebo do kopce to můžu udělat, to už uvidím. Místa tady mám dost. Či to došlo, či někde. To třeba. Tak, máme spodní řádek, čili teďka jsou, myslím, dvě skla, ne? Jo, dvě skla. To. To mi každou chvíli dojde, tady to. Právě proto jsem si to vzal, aby jsem to spotřeboval. Když to jedno jsem takhle nemusel zničit. No. A teďka jsou malinko lagy. A ne malinko, ale jsou lagy. A dobře, si to zase srovnal. Pohoda. Pohoda, klídek. No a tady bych měl možná dát nějaký osvětlení, co? Tak můžou být teoreticky potom ty základní krávy tady v tom prostoru. Trošku mě nějak zmizelo. Nebo to můžou být teoreticky ty základní krávy tam v tom. No to bude bátě stačí. Já to je myslím 7x7, tak to ještě tak malinko rozšířím dozadu. Tak se nic nestane. Je další pryč? Pojď. Kadeška, takhle toho skla. Ježiš, Maria. Bože. Fakt no. Já tam neskočím. Uklidni se, toho není, nervuju se. A nekonečná série, čili tady žádný nervy. A dost přemýšlím nad tím, že střechu nebudu dělat ze dřeva, ale že ji udělám z kopce, jakoby, že ten kopec přetáhnu ještě sem dozadu. A uvažuji nad tím dost silně, že ten kopec prostě jako ještě přetáhnu dozadu. Každopádně tady to ještě vyplňuje dřevem takhle, aby to na to navazovalo. A no, prosím, a hejně to jde. Co se možná nemusel skákat dolů, pojď jo. Protože to říká nějak půl doska. Paráda. Přece jenom stejně mám ty hlíny hodně, že by to nevadilo to udělat do toho. Jo, to asi udělám, že to tady potom ještě třeba tady to bude na zvýšení, že to bude třeba až tady a ty úrovně jako prostě půjde kopec.
Trošku si zvětšíme kopec, no to vadit nebude. Líny mám dost, trávy taky. Tak jo, dobře, máme to. Přidám tu jednu branku, kde mám branku tady. To je to, co sem bude hodit. Přesně. Tak, no. Tak, a to je ono, takhle to bude vypadat. Jo. Pak na ně můžu doufat, že podle mě nějaká jeskyně, že? Tam se potom budu chtít přivíst ten pro ty... Na tu lávu se tam budu chtít přivíst. Čili počkat, čili teďka to bude pěstný. Čistka, se tady bude za chvilku docela plíst. Čili tady budou pěstný. Já nevím, tak? Za kolik hloubky? Ukažte, že tady bude pěstný. A na něm bude plot, tak ten plot bude teďka furt rovně a voda poteče. A když bude vysunutý, tak jo, takhle, přesně, takhle tady v té úrovni, čili. Jo, tady už je šuter. No i se jdem kopa. Jo, vyměníme nástroj. Jsme tu. Kto? Mám pokládat pisny, snad mě vyjdou. Snad. Ale jako ta slavě farma ta je fakt efektivní, já jsem večeře někde půl hodiny a za tu půl hodinu se jich tam fakt naspawnovalo hodně. Tam byly asi tři velký a dost malých tam bylo a těch středních takových potvor. Výborně. Pojď nahoru. A teďka budu od toho potřebovat 6. Ne, počkej, když jsem nakladu ty pisny. No teda nakladl jsem to tam úplně nádherný. Výborně, máme pisny. Na nich budou ploty, a dokonce nějich ještě 6 bylo. Jaj, googlej. Tam byl nějaký bug. Viděli jste ten bug. Paráda. Tak. Máme jednu stranu, děláme druhou, já jsem zase zrušil jídlo. Tak jo, máme. Budu zase muset udělat další chleby. Jinak může se klidně stát, že tady ten díl bude i hodinový. Je prostě, tady si budu, jestli tady třeba stane nějaký fail. Teď to budu potřebovat. Třeba vykopu díru, protože s tomu příštím díle pak budeme dělat jenom zapojování. Či kde budu chtít mít páčku? Očka, já si udělám páčku, můžu si udělat páčku, mám šuter, mám dřevo. Tak, tak. Tak. A jak se dělá takhle? A šuter. Výborně. Páčku. Ale to si navedu třeba. Kde můžu být, tam můžu být třeba. Tak si uděláme. Takový, co mě říká napadlo, jak by to mohlo vypadat, to by mohlo vypadat celkem hezky, ukáž? Kurna, ta tam sedí do toho, ta páčka. Tohle se tady zajímá, máme trošku pracovní prostor. Já možná, že si to zapojení neudělám dneska. Mám udělat dneska to zapojení, ale teďka každopádně... Druhu moc nepřesunu. No, můžu ji přesunout. Takže přesuneme druhu. Ježišmarja. Teda. Takže uděláme tady teďka ten plot. A odkopu druhu. Ojojoj. Si přesun zatím sem. Kde mám druhu? Kde? Jo, ona zůstala v tom v té hromadě. Teďka budu muset prostě přehazovat, dokud ji nezískám. Ha! Výborně, se nečekal, to bude jako rychle. Paráda. Může být zatím tady ta druhá. Se nestane. Slunce. Zase bude noc. Třeba to tady jenom ještě nahážu rychle do ty druhy, už to nebudu ani třídit. Nahážu víc, hop, hop, no to ne.
Tak, tak, tak. Ať toho prostě poberu co nejvíc. Najednou. A přesně to vyšlo na všechno. Takže, zase si vezmu zpátky, o sebe ještě hodit. Tohle nepotřebuji, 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 ne, ne, to jo. Ne, ne. A ráda, jdem zpátky domů, jestli tady něco spawnu, ale zničí mi to. Rád bych to spravoval. Výborně, vyspí se, paráda. A jen pokračoval ve stavbě. Tak jo. Spali jsme se. Já jdu pokračovat. Takže teďka jsem tam chtěl vykopat tu díru pro redstone, že jo? Já se radši... opatřím, kdyby tam něco... kdyby tam na mě něco zase čekalo. Tady v okolí nic není, aby mě to přišlo do zadne. Já jsem si tady nějaký golem už. Viděl do... tři dokonce, paráda a pavouček. Čtyři! Ježišmarja, on jde po mně, on jde po mně! Dobře, hoši. Jaj, ty se o mrtě podali, ty ovi... A já to mám natočit. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest golemů dokonce. Tak to pozabíjíme na konci dílu, schválně kolik jich tam bude. A to je jenom z jedný, to se připravte, až bude ještě upatrovejš další. Oni myslím takhle, že jich jde udělat v podstatě nekonečno těch farem. A mě budou stačit dvě. Tak jo, jsme tu. Jo, jsem chtěl vykopat tu díru pro ten redstone, co? Čili... Pěsny jsou na jaký úrovni, ty jsou... V podstatě tak. Tady to můžu už víc dolů, že jo? A v podstatě tady na té úrovni už by měly být pysny. Já je, bacha, tady bude voda. Uf, já to potřebuju na... Na jakou úroveň? Tři. To je co? To co se mě jí zetko. Na Z285. Z285, což je... Já jsem dělal screen nechtěně. Tři. Podá tři. Uhy. To se vykopu ještě. Uhy se vždycky hodí. Kam to vůbec řád? A 200, počkat. Ne, já jsem to udělal blbě. Na X potřebu, ne na Z. Já to se zpět, ty jsou řadnice. 433. Aha, to už jsem přišel, čili to je tady až. Tady? Já to vlastně potřebuji jedno, čili ještě tady to odkopu, aby jsem tam navedl potom o dvě. Jeden budou repeatry, jeden budou ty redstony. A výborně jsme tu. A teďka si budeme kopat jenom... Tak to, hop, hop, hop. Tady tam budou repeatry tady na tom bloku a tady bude redstone ze zadu. Jsme ještě na pistolech? Jsme. Ještě, stále. Tady už to není, čili tady to zadělám. A ty golemové, ty jo, spůl před těma před očima, jak odhazovali toho pavouka až chcípnu. A ráda. Bezpečí je vždycky na místě, takže... Výborně. Já nemám rest toho, aby jsem to odzkoušel. No nic, vykopeme druhou stranu, to je kde? To je tenhle blok a to je 418. Čili zase na 418 a Y je jaký? 62. Čili 418, 62 to pojede. To je teoreticky mohlo jít tady tudy. Jo, to je mohlo. Tak to. Jako jsem to říkal 418, jo. Jaj, jaj, to není dobrý, ale on tady potom ten vestou má jenom jeden bok, či? Teďka to tady ho prostě jako odkopu, 418, což je tady.
Tady jsou pysny, čili jedna, dva. Tak to. Tady to odkopat. A přesně jsem se zase trefil. Paráda. Tady zase na tom bloku. Tady na tom bloku zase budou repeatry. Redstone. Ještě se to do inventáře vejde, ty šutry. Štěrk, mám štěstí, že není o blok vedle. Jsi musel kopat štěrk. Já štěrk přímo nesnáším, že to je takhle, když ho mám odkopávat, že tohle je vždycky miliarda a furt to padá. Akorát se na tom rozbíjí lopata. Jo, tady už to není, čili tady to zase zaděláme. Tak. Tak to a máme to. Zase prosvítíme, čili tady. Hop. Hop, tady do těch místností už vlastně o toho nebudu chodit, tady k těm pistům. Výborně. Teď tady to. Kde je páčka? Na čem je páčka? Na šutru, že jo? Čili tady je šutr, čili tady bych měl dát ještě nějaký blok. To je tady takhle. Čili tady musíme dát blok, aby ten redstone fungoval. Když tady na to položím redstone a pojedu to na obě strany, jak by to mělo fungovat. Teoreticky to zaplnění můžu udělat už teďka, protože v podstatě já už to mám. Čili tady to můžu zadělat, 100%. Klínu, ať to ani poznat. Když má, já si vezmu jenom jednu línu. Poznat. Tady to ještě musím nechat, že tam se nedostanu dolů. Tak jo, skočíme pro redstone a to, tyhle to půjde rychle ten kravín. Já mám rád takové stavění, já nikdy se do toho nemůžu přinutit, aby jsem to šel dělat. Jakmile se do toho pak dostanu, jako třeba teďka, už mě to prostě baví. Já už prostě nesleduju čas, nic a prostě mě to baví. A nikdy se do toho nedokážu přinutit, jsem tak dlouho jsem slibal, že budu dělat ten kravín a kolikrát z toho sešlo. Čili budu potřebovat miliardu repeaterů. To mě teoreticky mohlo být, a miliardu redstoneů. Aha. Uf. To už potřebovat nebudu, tohle taky ne dřevo. Celo dřevo jsem si vzal zbytečně moc a jsem nevěděl, kolik toho bude. Dřevo. Můžu vzít jeden redstone. Jeden takhle spíš. Tak to máme, je to výborný. Přemýšlím, jestli nám potom ten signál vyjde, měl by teoreticky být. Tak. To je zase všechno, tam těch golemů bude tolik. No, každých 6 minut se to prvý spawnuje jeden. Jeden za 6 minut se spawne, čili... Když jsme natáčeli už skoro půl hodiny, je to možný? A já jsem říkal, že tady ten díl bude další. Já jsem to říkal, čili. Ježišmarja, já jsem hodil peru místo, já jsem chtěl použít hlínu. Já jsem chtěl jako udělat hlínu. No nic, tak mě pojď peru. Tady jsem to ještě neměl zadělat, protože tady ještě budu potřebovat. Tak. Tak, pojď jsem si zase ještě zadržel. No, samozřejmě hodit. Tak. Tak, ale začínají pysny až tady. Počkat, půl blok vlastně, tak. Tak, ještě takto můžu. Ne, tady už musí jít repeater. Nechce mi repeater. Já si myslím, že jestli to nám vystačí potom, čili takhle navedeme redstone. A jíka to napojíme na repeatery. Takto. Mělo by to fungovat, podle mě. Jsou všechny v pohodě, není nějaký nastavený na nějaký větší tyk. Dobrý, snad v pohodě. A jdem na druhou stranu, čili tady bych rád poprosil ven. Výborně. A jenom tak pro informaci. Paráda, zvedli se všechny. Ajka zpátky a pojedeme na to sami na druhé straně, takže redstone s dovolením, díky. Další redstone. Tady to začíná kde? Tady to je... Tady, čili takhle. Takhle to napojíme, tady bude repeater. Ty ho možná ještě ani nevíde. A napojí se to? Napojí, výborně. Mně možná ještě nevídou repeater, ne? Dva. O jeden. O jeden, sakra.
To není dobrý. Kurňa, jeden mě chybí. No nic, tak si ještě skočím a uděláte ten repeater. Ježiš, mám nás zatím přímo do toho. Všel jsem tu díru zaděl. Tyjo, ono to bude hotový, tyjo, jo. Zvířata už natáhnu za kameru, to vlastně nebudu trávit, že mě přijde, že ty zvířata jsou děsně blbý. Vyspím se. No já skočím udělat ten repeater, pak se půjdu vyspat, snad mě tamhle zatím nic neskočí do toho. Šmarno. A těma perlama takhle plejtvám. Už kvěžel je tady. Ovoj větrám. Že točím. Bude třeba hladký shooter. Tak to. Ať to mám, tyčky udělám. Trošky teda udělám. Čili to asi bude potřeba dvě. A dva redstone, prosím, díky. Hop, hop. Tak. No jo, to je shooter tady. Jeden repeater, díky. A půjdeme se vyspat ještě. Už spíme po třetí, ne, teďka. Tady za ten díl. Paráda, stihnu to, že se ani nic nenaspawnuje snad. A pro jistotu si to malinko urychlíme. Psi štěkaj, výborně. Pořád jsou psy, což je pohoda, a zapomněl jsem tenkrát zjistil, že to jsou vodce, jak jim tady jezdili, i když seděli po, i když seděli, jak jim tady jezdili po podlaze. Jeden byl dole, druhý byl tady na balkoně. Tak jo, položíme tam ten jeden repeater a skládáme za to vodu a máme to. Zvířata už fakt udělám za kamerou, stejně jako ten kopec. Takže repeater. Chyba chybí tam. Tak, není nějaký nastavený zase na nějaký tyk, že by to potom dělalo neplechu. Paráda, všechny jsou v pohodě. Perlu jednu, díky. Zaděláme to hlínou. A ještě jednu točku hodím takhle, ne? Půjde tam? Nepůjde tam, tak to nechám do kašu. Výborně, nikdo nepozná, že tam nějaký redstone vede. A vysunou se všechny. Páčka, hop. A všechny se zasunou. Výborně. Kuňá jsem master. Jo, vysunout a naskládáme tam tu vodu teďka. Jeden kýbl bych měl mít u sebe, já nemám kýbl, on je možná tady. Tady je kýbl. A zvolně je tady i voda, takže to je v pohodě. To byl jen kýbl. Pro vodu ještě jednou. To je zírko, je tady příhodný. Už na jsem to udělal blbě. Tak. Skládáme vodu. No ty si jsem špatně počítal, že ta voda nevíde, co? No tak když tak můžu naskládat cedulky, ono to bude v pohodě potom, když ta... A naskládám do toho spádu cedulky. Je ten spád můžeme dělat v příštím díle. Když jsme tady teďka udělali zapojení, tak můžeme udělat v příštím díle spát pro ty krávy. To je dobrý. Nabereme si, dobrý. Teď by to mělo teoreticky jeden nebo dva vlky by měly zůstat volně, si ho přesně nepamatuju. Jako bez vody. Já jsem šikovný, to mě se dneska nějak daří. Čili jsou to... Je to... Tenhle a tenhle bok. Já se tady takhle odkopu, abych věděl. Tak. Čili co budu ještě potřebovat? Nejsou ty točky. To já myslím, že máme začátek hotový. Dneska jsme udělali velký kus práce, jsem ani nečekal, je to stihneme tolik. 6 jich tam bylo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Žádný ještě nepřijel. Oči, nechcete někdo přijet? Asi ne, co? Tomu se můžeme věnovat zase o taky plánu, že už teďka někdy brzo dodělám tu farmu. A že to prostě už to jenom padalo.
Já mám zabíjecí mechanismus. Čili tady mám označený ty dva bloky, který na to, který došáhne voda. Ukážu to ony. Paráda. Já jsem master. Já tu branku jsem možná mohl udělat v prostředku. Mohl pak ještě vlastně potřeba pisny na zavírání tady toho. Ty jo, toho ještě bude hodně ty. A nic, ale já si myslím, že to čas ukončit. Udělali jsme docela velký kus práce. Tak pojď poslední perlu dojíst. Potom rozlučkový je nahoře, že jo? Pojď. Poslední perla, jak jsem se pěkně trefil. A jak si najíst. Tak jo. Tak jo lidi, já to pro dnešek ukončím, doufám, že se vám video líbilo, děkuju vám za shlédnutí a jak vidíte, tak jsme udělali velký kus práce, myslím, že už to vypadá líp, než když tam byl ten plot a miliarda zvířat uvnitř. Jako, mně se to zatím docela líbí. Líbí se mi i to, jak jsem to, jak to pěstně vyšlo, že jsem se tam nepřepočítal. Jo, líbí se mi to fakt hodně. Tak jo, já se s vámi pro dnešek loučím, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo a pokud chcete být informovaní o novinkách, o mým soukromém životě, co se mně třeba stalo, nějaký vtipný události, tak se rozhodně pojďte na Facebook, přidávám tam docela dost příspěvků, skoro každý den tam je nějaký. Takže se určitě na to podívejte a doufám, že mi tam třeba i nějaký majkem nebo komentářem podpoříte, stejně jako tady na kanálu u videí. Tak jo, já se s vámi pro dnešek loučím, děkuji vám za shlédnutí a zase někdy, ahoj!